Cílem dnešního klipu nebude ukázat, jak se s pomocí strojů AVR3 dá zpožďovat živý průchozí videosignál o nějaké 2 nebo 3 vteřiny. Návod, jak takovou hrůznou věc spáchat, tady sice před námi leží, ale bohužel máme k dispozici pouze jediný stroj, takže dnešní klípek musí být o něčem jiném. Pokusím se vysvětlit, proč výrobce o tomto modelu hrdě prohlašoval, že se jedná o první inteligentní rekordér. Krátký pohled na jednotky elektroniky mnohé osvětlí. Ano, skutečně je to tak. Tento model je jediný dvoupalcový stroj z produkce Ampexu, který má v sobě mikropočítač. U projektu Apollo se velmi významně uplatnil počítač AGC, Apollo Guidance Computer. U tohoto rekordéru tento počítač pochopitelně nenajdeme, ale při troše fantazie nám ovládací panel editoru AVR3 může trochu připomínat panel a klávesnici počítače AGC. Automatický editor řízený počítačem začal v roce 1976, kdy tento model přišel na trh, nabízet funkce, které se za pár let staly v záznamové technice standardem. Ale do doby, než přišla tato AVR3, tak si o nich televizní operátoři mohli nechat pouze zdát. Editor pracuje s časovým kódem LTC, který se zaznamenává do podélné pomocné zvukové stopy. Každý pulsnímek je popsán časovou informací. Na ovládacím panelu se zadávají vstupní a výstupní adresy pro obraz a zvuk. Adresy je možno zadávat manuálně z klávesnice, anebo je označovat takzvaně letmo při probíhajícím playbacku. Pokud se při manuálním zadávání dopustím chyby, tady třeba chci zadat 67 minut, počítač mi blikáním displeje dá jemně najevo, abych to zkusil znova. Pokud mám zadaný začátek a konec, můžu si současným stiskem tlačítek obou registrů nechat spočítat celkovou délku záběru. Průběh výpočtu se dá krásně pozorovat na displeji. Dává to představu o rychlosti počítače. Počítač editoru tvoří 4 jednotky. Je to ALU, kde probíhá aritmetika, potom paměť, procesor a dalo by se říci porty. Beru si k ruce dokumentaci a po jejím zběžném prozkoumání je jasné, že se jedná o počítačový systém svého druhu, který je určen pouze a jedině k ovládání záznamového stroje a k ničemu jinému se nehodí. Řídící software je uložen v 7 pamětech typu PROM s organizací 256x4 bity. Adresová sběrnice je v skutku pouze 8bitová. To znamená, že celý ovládací software se tedy musí vtěsnat do 256 instrukcí, ale ten výraz instrukce se mi sem nějak nehodí, spíš bych to nazval něco jako programový krok. Zajímavé je se podívat na listing programu, jaké funkce vykonává každá ze 7 promek. První promka určuje typ instrukce, druhá a třetí čísla registru, které se budou matematicky zpracovávat, čtvrtá a pátá pomáhá při obsluze řízení stroje, jakoby vstupních a výstupních signálů, portů. A nakonec 6. a 7. promka obsahuje adresu v případě zpracování instrukce podmíněného skoku. Při pohledu na vývojový diagram se musí každý slušný člověk leknout. Velké množství obslužných podprogramů, z nichž některé jsou dost komplikované, třeba parkování na zadanou adresu, počítá s akceleračními a brzdícími profily, což není zase tak úplně jednoduchá věc, zvláště s prostředky, které jsou tady k dispozici. Půvabné je také listovat starými zápisky z tréninkových kurzů, kam jezdili technici. Školitelé Ampexu je propírali z každé instrukce toho strojového kódu. Třeba hned taková aritmetika, deska, ALU, no to je strašidelná věc. Já být v té době technikem a mít to na starosti, tak se každý den modlím, aby tato část pro Krista Pána nezačala šifrovat. Volně přístupnou, volně adresovatelnou paměť RAM tady nenajdeme. K dispozici je pouze 16 registrů. Každý registr pojme jednu časovou adresu. Procesorová deska obsahuje důležitý přepínač, který je nadepsán jako clock.
normál anebo slow. Pokud se zmenší rychlost hodin z 2,5 MHz na pár herců, běh programu se dramaticky zpomalí, je možno provádět jakési trasování, sledovat program counter, no a snad i něco na kartách naměřit a případně opravit. Teď přichází na řadu snad trochu záživnější část, a sice praktická ukázka. Jako první zadám vstupní adresu na čas 21 vteřin, výstupní adresu třeba 25 vteřin. Jakmile mám tyto hodnoty, tyto adresy uložené do registru, zvolím typ střihu, zmačknu funkci Preview, následně tlačítko AutoCue, tím se provede naparkování o zvolený počet sekund před místo zamýšleného střihu a následně zmačknu Play a můžu si střih prohlédnout, jak by eventuálně vypadal. V případě, že nebudu spokojen, můžu adresy pošoupnout libovolným způsobem. V našem případě mně přišlo, že ten vrátě je tam ale strašně krátce, takže přidám 10 vteřin na autovou adresu. Trimování se provádí zvolením příslušného registru, stisknutím plus nebo minus a zadáním hodnoty, o kterou chci čas posunout. V tomto případě tedy mačkám plus a 10 vteřin. Potvrzuji Enterem. Po stisku klávesy Q se pásek naparkuje 10 vteřin před zamýšlené místo střihu. Po naparkování mačkám opět tlačítko Play a pozoruji průběh sekvence. Jak tak na to očima koukám, získávám pocit, že tenhle střih, ten prostřih nepatří mezi umělecky nejvydařenější kousky. No, vysvětluje se tím alespoň, proč se neživím jako střihač. Kdybych se tím totiž živil, tak bych v životě teďka nemohl zmačknout rekord a tu hrůzu tam nahrát. Teda pardon, tím nemyslím toho fešáka na obrázku, ten je úplně v pořádku. Tím myslím tu nesmyslnou délku prostřihu. No ale už je to tam a nezbývá než udělat kopr, jestli je střih technicky kvalitní. Jedním okem pozoruji monitor, druhým okem chybu Amteku, teď je střih, no Amtek si trošku kopne, ale já bych to ještě uznal za dobrý střih. Teď je ale na řadě další test, a sice zkouška, jestli AVR3 s automatickým editorem dokáže inzertovat jeden frame, jestli dokáže vložit do stávajícího záznamu jedno jediné obrazové okénko. Nastavím tedy začátek na minutu 13:05 a konec na minutu 13:06. V tomto případě asi nemá cenu dělat preview, takže parkuji na Q point a dávám rekord. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Takže to by bylo hotovo, záznam by byl hotov, převíjím kousek před a zkouším si to pustit. Pečlivě pozoruji monitor a dávám pozor, abych to nepropás. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Bylo to tam? AVR3 umí stříhat po okně. V bezprostředním sousedství karet elektronického editoru je karta číslo 29, která se jmenuje Computer Interface. Tato karta umožňuje dálkové řízení stroje počítačovým střihovým systémem. Tohle je obvod USART, jakýsi předchůdce 8251. Dva otočné přepínače, jimiž se volí ID přístroje přesně v souladu s konvencí SMPTE. Zpočátku jsem neměl příliš odvahy pouštět se do stavby nějakého interfejsu, ale když jsem si v manuálu přečetl, že k ovládání stroje se dá pro testovací účely použít dálnopis s rychlostí 110 bodů, moje sebevědomí trošku stouplo, řekl jsem si, no, ono to asi půjde. Začal jsem se učit tohle docela komplikovaný sériový rozhraní, jeho protokol, naučil jsem se ovládat stroj, a když už stroj začínal poslouchat, řekl jsem si, proč neudělat interface, aby se tato historická mašina dala ovládat soňáckým protokolem, aby se dala připojit na mnohem novější soňáckou střižnu. Díky tomu, že už jsem se soňáckou RS422 před časem trochu blbnul, interface byl brzo na světě.
Pochopitelně ve skupenství vývojového vzorku toho nejhrubšího zrna, co si vůbec člověk umí představit. Takže čekám, až se natlakuje Air systém a budu moct konečně vyzkoušet ovládání AVR3 externí střižnou. Rozsvícení 2 zelených ledek signalizuje, že si spolu zařízení začala povídat. V tuto chvíli beru za kolečko a zkouším jogovat. Stroj se chová neobyčejně svižně na to, jak má těžké cívky. To opravdu reaguje, nechci přehánět, ale myslím si, že to je hbitější než třeba BVH 2000, palcový stroj. Dále zkouším funkci shuttle, samozřejmě stop, play, rychlé převíjení dopředu dozadu, rekord, volbu typu střihu, insert, assemble a nejnáročnější zkoušku, nejtěžší test nechávám na úplný závěr, označuji in a out a zkouším provést cvičný automatický insertový střih. Protože všechno chodí tak, jak má, nezbývá než pokročit dál a připravit stroj na provedení onlineového sestřihu podle předem připraveného EDL listu, podle předem připravené soupisky. Nyní nastává denní rutina, kontrola a nastavení optimálního záznamového proudu všech 4 videohlav. Díky funkci VHO, Video Head Optimization, kdy pásek běží pomalejc, jedna hlava zapisuje, následující hlava čte, hned to vidím na osciloskopu, prostě brnkačka. Přelíznu všechny 4 poťáčky, nastavím maximální odezvy signálu na pásku a stroj je tímto připraven k záznamu. Záznamové proudy jsou optimalizovány. Další krok je příprava pásku, která spočívá v tom, že se na pásek nahraje v obraze černá a tato černá se opatří časovým kódem. První záběr bude začínat na 10 hodinách a 3 minutách. Nastavuji tedy generátor časového kódu na 10 hodin a 2 minuty. To pro náš účel bude úplně vyhovovat. A teď musím počkat tak dlouho, než se načerní dostatečné množství pásku tak, aby se tam vešel celý zamýšlený sestřih. Jakmile je to hotovo, začnu si připravovat příspěvkový stroj se zdrojovým hrubým materiálem. Jako příspěvkový stroj mám analogovou betu, no AVR3 bude muset prostě překousnout a bude muset nahrávat ty příšerný betakamový dropouty. No, snad promine. Málem bych zapomněl provést ještě jedno velmi důležité nastavení. A sice nastavení záznamové fáze bubínku. Je to nezbytné pro splnění podmínky, pro splnění požadavku, aby se nově vkládaný záznam přesně časově kryl se záznamem původním, aby přišel na úplně to stejné místo na pásku. Koukám na zařízení a říkám si, jestli jsem ještě na něco nezapomněl, jestli není potřeba ještě něco udělat, ale myslím, že ne. FXE 100 ještě upřesním, co po ní vlastně žádám, co po ní vlastně chci a zahájím automatický sestřih s tlačením tlačítek Shift a Auto Assembly. Stroje se pustily do práce a moji pomoc už dál nepotřebují. Sednu si na židli a budu s úctou a obdivem pozorovat jejich počínání.
A to je závěr. Po několika desítkách minut jsme se dostali na úplný konec. Bylo provedeno bezmála 60 střihů, všechny nepochybně v perfektní technické kvalitě. Touto ukázkou seriál o stroji Ampex AVR3 končí. To samozřejmě neznamená, že se k němu velmi často nebudu vracet zpátky. To jistě budu. Ale teď už přede mnou stojí jiný úkol. Jmenuje se IVC 9000, IVC 9000, který vyvinula a vyráběla v 70. letech stejnojmenná americká firma. Že jsem neřekl, o co vlastně jde? No to by mohl být hezký malej domácí úkol. Zjistit, co to bylo za přístroj, ten IVC 9000.